pátek 30. ledna proběhl zápis žáků do prvních tříd také na základní škole Žerotínova ve Valašském Meziříčí. Už jednotné oblečení všech zaměstnanců školy do modrobílých pruhovaných triček napovídalo, že zápis na této škole pojali zcela po svém. U nás je zápis trošku takovou netradiční formou. Bereme to jako přijímání plavčíků na palubu lodi Žerotínka. Všechny děti hned při příchodu do školy obdržely námořnickou čepici a na památku dostali také figurku malého námořníka. Po seznámení se školou čekala na děti při samotném zápisu řada úkolů. Hodnotí se nakreslení postavy, kterou dítě musí zvládnout, hodnotí se detaily, které tam jsou, a ty děti tady tahle ta práce baví, protože jsou na to zvyklé z mateřské školy. Dále děti plnily například jazykové nebo matematické úlohy a také předvedly, co už se stačili naučit v mateřské škole. Budoucí prvňáčky škola láká mimo jiné na výuku matematiky podle metody profesora Hejného. Rozvíjí logické myšlení, děti hledají řešení, nejsou vedeny jako, že toto je správné řešení, ale může těch řešení být nakonec několik. Výuku matematiky tímto způsobem si pochvalují nejen žáci, ale i učitelé. Zatím se nám jeví, že opravdu ty děti mají větší přehled matematický. A ta matematika je víc baví teda. Základní škola Žerotínova má v plánu v příštím školním roce otevřít dvě první třídy o celkovém počtu asi 50 žáků.